nějak vykroutit. Živio, živio, živio. Živio, on čaká. Noga lieta, noga živio, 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 živio. Taky, to je spíš jak skvělý, ale Tady. pojď. Já ti podávám ostatníka. Počkej. Čížáme nebo toto, ano. Každý má trošku něco. Já jsem byl včera na... No jeste se podívat. Ale počkej, teďko teraz musíš se dát teraz do gala. Musíš je tam ještě kostým. No nevíš, jak dlouho to už vědělo. Action. Je. Už potom nepojedeme. Action, action. Pusu. Nevadí. Já se přijdu. Agi, a tento, v tom čím tak jsem se jí ptal, jako vím, že poznáme, že je v nemocnici, že má vysokou tlak. Hořký. Máš mi to. Taťko, oblíkni se nejprve. Laskavě. A To ukáž. To nemáš dovolený. Ty nejsi oslavený. No tak. Tady maminka. Tam vy. Ale jako